proti vlastně tenhle trenér rozhodnutí zápasu? Tak v první řadě musím říct, že Kolín v letošní sezóně má velmi výbornou soupisku s 10 vyrovnanými hráči, kteří si velmi dobře vyhoví na útočné polovině a je velmi těžké zastavovat. My jsme v prvním poločase neměli ještě takový ten náš rytmus, i vzhledem k tomu, že jsme týden byli bez zápasu, což u nás není obvyklý a projevilo se to i na naší koncentraci. Myslím si, že v druhém poločase jsme to zlepšili, zejména ve třetí čtvrtině. A dostali jsme se v tom skóre do klidných vod a dovedli jsme to utkání kontrolovaně do vítězného konce. Ale i tak kredit za dobrý basketbal ze strany Kolína. Myslím si, že to utkání se divákům muselo líbit. Děkuji, Tomáš Babeneček. Gratuluju Nymburku na vítězství. Já si taky myslím, že to bylo pěkné utkání pro diváky, že jsme viděli spoustu smečů, trojek, protiútoků, čepic, všechno, co patří k dobrému basketbalu. A jsem rád i myslím si, že jsou naši diváci a diváci z Nymburka, kteří jsou dělali skvělou kulisu, dneska udělali tomu spokojně a kvůli nima i hrajeme. S Nymburkem je velmi těžko hrát obecně a my jsme dneska ještě neměli tolik hráčů na perimetru. Hrali jsme jenom dva křídla, Sabakičem a Mekičinem a to je hrozně těžko. Nyní dva jsou vydrželi kolik tolik takových 30 minut odehrát. Řekli mi první poločas, ale potom už to jelo dolů. A samozřejmě kvalitní tým Nymburka to využil a přinutil nás udělat hodně ztrát a z toho jsme vyplývali lehký body z protiútoku. Jako my jsme se dneska snažili co nejvíc bránit protiútoku, nebo protiútok Nymburka, chtěli jsme s nima co nejvíc hrát postupný útok, tam jsme viděli svoju šancu na konci. Kdykoliv děláme problémy Nymburku a děláme jich hlavně doma, tak jich nutíme hrát postupný útok. Když nám se toho povedlo, tak je to bylo vyrovnání, nebo jsme vedli a pokud se nám povedlo a nepovedlo nám se druhém poločasu, díky malou počtu hráčů na křídlu, kteří nejvíc běhají, jako Nymburk nás prehrál jednoznačně a zasloužený z vítězů. Tak jsme se měli určitě s tím cílem vyhrát, ale věděli jsme, že to bude těžké utkání. Ostatně jako je vždycky v Kolíně, myslím, že Kolínu se vždycky ta první čtvrtina vyvede proti Nymburku, zvlášť protože si pamatuju, že i minulý rok tady bylo nějaký desetibodový manko. A jak říkal trenér, tak byli jsme určitě týden bez zápasu, což v tom kvantu zápasu, který máme, určitě má nějaký vliv na nás, ale pak jsme zabrali a to utkání dovedli do vítězního konce. Ale jak říkal trenér, tak hrál se pěkný basket a i ten výsledek tomu odpovídá. Tak my jsme k tomu zápasu přistoupili hodně zodpovědně, co se ukázalo v prvním poločase, kdy jsme vlastně to bylo vyrovnaný, ale potom jsme udělali pár takových hlubých ztrát, které Nymburk potrestal proti útokama, to se vlastně odskočil ve skore. A v závěru zápasu bylo znát, že nám chyběly právě dvě křídla a potom asi ubývaly síly a Nymburk toho využil a to skore bylo takový, jaký je. Vedle mě sedící Martin Kříč. Děkuji. Probíráme ještě 40 diváků.